Poslední síly věnujeme podpoře ostravského rodáka Libora Mouky Podmola. Poslední jízda dnešního večera. Vybraťte si poďáky, podívejte se, Remi Pizola už je na našem křesle. Úřadující mistr světa je zatím na prvním místě. Remi Pizola, úřadující mistr světa proti trojnásobnému vícemistrovi světa Liborovi Podmolovi. Libor Podmol dnes v úžasné formě, což předvedu v kvalifikaci, napíral bezkonkurenčně nejvíc bodů. Připomnějme si to číslo 265, tak s tím dneska Libor Mouka Podmol tady v Ostravě začal. Dámy a pánové, podpoříme Libora Mouku Podmola, chcete ho vidět? Dámy a pánové, Ostravo, Česká republiko, je to Libor Podmol, pojďte se domluvit, je to poslední jízda dnešního večera, po každém skoku hala exploduje, po každém skoku bude jich jenom 10, poslední jízda dnešního večera, Libor Podmol, po každém skoku udělejte ze sebe maximum, jdeme na to! Takhle vypadá oficiální mistrovství světa ve freestylu Microsoftové soutěže. Vypravte se! Mouka Libor Podmol! Jedeme dál, jedeme mezi bezpečným stavem! Dámy a pánové, Majáček svítí před námi poslední trh večera. Mexická vlna! Mexická vlna! Lidové! Začínáme tady! Jedeme! Ruce Libora! Podporujeme! Mouka! Mouka! Poslední skok! Mouka! Poslední skok! Poslední skok! Pojďte vypnout muziku! Pojďte vypnout muziku! Poslední skok si užij! Chci vás vidět! Ode skoku! Neuvěřitelně těžký trik a jenom pro vás, pro celou arénu tady v Ostravě. Co je na to? Jak se vám líbilo, bylo to dobrý? Bylo to super? Bylo to skvělý? Bylo to neuvěřitelné? Bylo to fenomenální, exkluzivní, úžasný,
to docela dobrý, no. Jako nic moc, jako nepřišet. Takový jako oprus to bylo, takový až skoro ubohý teda. Prosím tě. Liborku. My už jsme se tady dneska měli dvakrát vítězství, jednou ve skoku do výšky, jednou v našem závodě kombinace supercrossu a tohleto, ale myslím, že o tohle by si stál asi nejvíc o tohle vítězství, kdyby přišlo. Já si teďka nemůžu. Jestli by si vyměnil ty dva poháry, co máš za dnešek, za ten, co by si mohl dostat teďka, kdyby náhodou na tebe zůstalo světlo svítit. No tak to je jasný, tady to je hlavně o tom freestylu, to se jede tady ale to je jako všichni kluci jezdí úplně výborně, když to vidíte jako, když tady od 6. místa, to je úplně šílený, takže mě to jedno, oni jsme to všichni přežili dneska v pořádku, nebyla žádná velká crash a děkujeme vám za podporu a bylo to super dneska. Libore, ještě jedna věc, porota stejně nerozumí, až najednou už má stejně výsledky hotový. Já se zeptám, prosím tě, ten poslední skok, ten tvůj double up, to byl strašně těžký skok, strašně těžký skok. Řekni nám něco o tom posledním skoku, jak přesně ty ho nazýváš a jak moc je těžký. No, je to normální underflip s Indianem, nic složitýho. No jasně, přátelé, já osobně se chystám taky naučit ten trik. Začínám studovat vysokou školu freestyle motocrossu v Plzni. To znamená, že příští týden tě uvidíme na rozhodce, že? Přátelé, underflip se tam učí hned druhý den a během 2 týdnů budu na X Games v Madridu. V pohodě úplně.